Jindřich. Servus lidi, je tady Patamos 81. Natáčím parkour tady s jedním jediným hostem asi. Nevím, jestli to je host nebo... No tak pojď už. Takže asi jdeme na to. Ty natáči. A poběž za náma, poběž za náma. To se prostě sral, kámo. Kam jdeme? No, jdeme. Všechny disciplíny musíme udělat. Slyšovaně, ne? Tady vidíte jenom prolejzání. Nuda, co? Tak, a tady by jsem měl... Tady to sleva vidět, to je sluníčko. Takže, asi... Ty... Tady nebude moc vidět, tady je sluníčko. Hej, tak já to umím sluníčko. Hej, on tě myslí na nohy. On tě myslí na nohy. Takže koukej. Koukejte na mě. Ten to umí perfektně. Můžeme, dál. Ale střední to na přestávku. Chcete ve sluníčku? Tak, můžeš. Už natáčím dávno. A tak my jsme si trochu odpočinuli. Jo. Tak jdem si to. To je jedno. Poběžíme teďka a teď vám ukážu trik. Pojďte za mnou. Tomek. Ještě stoj pomocí. Ty vado, on to nestíhá. Stíhám. Ale když trošku zpomalíte. Tak a teď tam nalezou všichni. Já 2 minuty, 6. Tak, a tak my se s váma loučíme. A to Dávejte like. Autobus. Dávejte like, tak. Autobus. Ahoj.